Je tady pan Odvárka, je tady v plný síle, že jo. To nás těší. Jo. Hasiči vyjeli k požáru, našli jen plameny na velké televizi, to si můžete pustit, takový spořič v obrazovky. To si představuju toho souseda, jak se podíval, viděl, že hoří a šel volat rovno. Manželé vyrazili na dovolenou 500 kilometrů od domova, zjistili, že s nimi jede i soused čin kocour. To je poměrně nepříjemný zjištění. Co s ním? No, musí strávit dovolenou a zpátky. A tady je taky dobrý nápis. Bezdomovci, nevycházejte v mrazoch z domu. Aby se nenastydli. Tady to vidíte, jak je to s těma zprávama, jo? No, samičky žab někdy předstírají smrt, aby se vyhnuli páření. Další se tváří, že jsou samci, ukázala studie. Čili některé prvky z lidské společnosti pronikají k žabám. Se blíží polyamorie u žab. Tohle to jsou vzkazy, ty jsou taky výborný. Když nejsem zde, jsem někde jinde. Ještě se nestalo, abych nebyl nikde. Zamykat při příchodu i odchodu. V dnešní době zloději neoperují v noci, ale chodí jako každý spořádaný občan do práce ráno. Dávejte na to pozor, krade se v kteroukoliv dobu. Tak, to by bylo všechno. A nyní...